Vodi do gore, pa vidiš samo ovo što je u stepenu. Ovo, vamo. I tu vidim sad.
profit așa. Așa, să nu deranjeze nimeni, nu avem nimic de trei, Četiri je rozhodně, dvě, tři, čtyři, čtyři. A co se máme dál s tím? Dobře, no, já vám řeknu. Je ti něco zde kuchyně? Vidím. Vidím. Da se to tamo posle tamo, da se pune ove scene, istu scene, ukupno, i tamo se ide, i znači li puta. To bi to budalo bilo. Hvala.